Ahoj, já jsem doma. Já jsem doma, moc opravdu skvělá. Takže tady to mám avatar, jo. Avatar Pepsi Cola, jakési Crazy Wolfy, jakési smetány. Já si koupím šampánský za 28, jo. A moje ruka, ahoj, dětská ahoj, to jsem já tam dal po zápase Německo-Srbsko. 0-1. Byla mě ruka, když to vezmu do té ruky, tak mi to bolí to. Když jsem se sundal, ukážu doktorce. Paní doktorko, dobrý den. Dobrý den, paní doktorko, mám ruku, vidíte, já mám ruku dokonce bez HD, jo. Na YouTube bude ta ruka. Na dispozici, tam můžete mi podáváme si ruky, no, na YouTube, no, tak když jsem bez HD, no, tak já jsem sundal, protože už jsem s tím neměl nervy a stejně to bolí, čo, no. Zkrátka se skláčí úplně jinak, to znamená, že z HD a posávat do kartonu, vole, to si můžeš vysrát, vole, to máš na něj, vole, se bude začít jinak, vole, to je to samé, něco samé. Že dneska na světě, já jsem točil po Amazonu, že dneska to točím po školkám, po zvěslavně. Ty si směješ, to je smíchu, nesmějte se, prosím, nesmějte se, to je vážná věc, to točím pro zvěslavně, a pro všechny fanoušky YouTube video, broadcast yourself, něco znamená. Bude mě ruka, vidíš, to je moje ruka, vidíš, to je ruka, hand, this is my hand, this is my hand, my left hand. This is my all right left hand. Maminku mám doma, sestřičku mám doma, všechny mám doma, mužky mám doma. Jsem doma na dovolence, někdy se vracím, a tak jsem přijel, někdy se vracím, pánové, mámy, olejte, nás pohledě, to má ten krásný květ. Takže to je jak v Itálii, v severní nebo jižní Itálii, toto je Sicílie na Sicílii, toto je pane jak na Sicílii. Dobře, já jsem děl v pořádku. Já to chápu. No, to máme, to já tak asi Je to skvělé na tom světě, že? Je to skvělé na tom světě, když to vyhraješ mistrovství světa, ti řeknu to vyhraješ mistrovství světa, Američani. To je přesně jak ten tým, který byl, já jsem se dneska projížděl ty borci, to je přesně jak ten tým, který byl při tom zachránité vojna Ryana. Ti vojáci, víš ne? Víš, jak to bylo zachránité vojna Ryana. To je přesně ten samý tým. Ty vole, to jsou nějak deformovaný, ne? Jsou nějak deformovaný. Tak bere blbě ta kamera. Nebo že by byl zreformovaný. Veřejná reforma financí. Nebo transforma. To může být cokoliv. Dneska se dostaví injekcí, včera jsem se prášil, dneska se dostaví injekcí, vole. To všechno zaplatit, vole. Já prašit se nebyl, platím za jeden prášil 1 milion, vole. Ale nekecám, vole. No. Jak jsou ty práši, že platí za 1 milion. Dost, že? No. Ten zase brečí GB, vole, to platí on, ne? Platí Butata ještě. Nebereš, prosím tě, vole, tak platíš ty Butata, vole, prostě má té prasata víc, to jsou klidně, vole. Ne, jenom tak říkám, sorry, nic, dobré, pohodě, chvíličku. Dobré, klidni se, no ne, já jenom tak konstatuju, konstatace, konstanta. Dívej, jak to vypadá. Vypadá to skvělé, jo.
No, tak se mějte dobře, prosím vás, já to nebudu tak zdržovat, stejně to mám pásek, mám chuť nahrávat, tak pásek mi jde, a tak dobře, tak jo.